Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama poslal zprávu účastníkům konference o klimatu COP26. Jeho svatost Dalajlama prohlásil, že politika střední cesty je realistickou možností pro zachování tibetské kultury. Jeho svatost Dalajlama poskytl virtuální audienci tibetskému exilovému prezidentovi a novým ministryním. Po 5 letech věznění byl propuštěn 45letý tibetský mnich. V Kamu v Tibetu byla násilně zbourána tibetská buddhistická škola. Čína přísně omezuje náboženské praktiky pro tibetské členy komunistické strany. Tibetský exilový prezident založil stěžejní iniciativu 16. rady ministrů, skupinu pro dobrovolnou obhajobu zájmů Tibetu. Proběhlo první zasedání stálé strategické komise tibetské exilové vlády pro čínsko-tibetská jednání. Ústřední tibetská správa, čili tibetská exilová vláda, připomněla Mezinárodní den za odstranění násilí páchaného na ženách a dívkách. Studie odhaluje organizovanou snahu komunistické strany Číny šířit čínskou verzi pravdy o Tibetu mezi italskými politiky. Jeho svatost Dalajlama zdůraznil při příležitosti konání konference COP26, největšího summitu OSN o změně klimatu ve Skotsku, že je třeba věnovat větší pozornost ochraně životního prostředí Tibetu. You should pay more attention preservation of Tibetan ecology. This is not only interest for 7 million Tibetan, but whole sort of people in this area. Of course, I am monk, no children. But those people who have children and grandchildren, you have to take seriously about their future. Therefore, it is our responsibility. We can go Mars and some other sort of planet, but it is almost certain impossible to settle there. So this planet is the only home. Jeho svatost Dalajlama vydal formální písemné sdělení zdůrazňující odpovědnost každého jednotlivce za ochranu země před globálním oteplováním a změnou klimatu. Tým tibetských ochránkyň životního prostředí, zastupující Tibet na konferenci COP26 v Glasgow, představil 5bodovou výzvu k akci pro Tibet, která usiluje o celosvětové uznání ekologického významu tibetské náhorní plošiny a potřeby jejího zařazení jako primárního tématu globálních klimatických summitů. Jeho svatost Dalajlama přednášel na téma soucítění a láska. Opět zdůraznil potřebu propojení moderního vzdělání se starověkými indickými poznatky o tréninku mysli, což by významně přispělo ke vzdělanosti na této planetě. Jeho svatost Dalajlama při odpovědích na dotazy z publika zmínil, že politika střední cesty je realistickou možností pro zachování tibetské kultury. I lost my own country, freedom, lot of destruction. But then, whether I can overcome these problems, thinking, try my sort of approach regarding Tibet, middle way approach. Not so out of anger or Tibetan independence like that. So we should, Chinese also, human brothers, sisters, and traditionally Buddhist country. So nowadays, more and more Chinese now really showing interest about Buddhism. So
my middle way approach is we remain part of People's Republic of China. At the same time, our unique cultural heritage must preserve. And eventually that even millions of Chinese also get benefit. Virtuální přednášku uspořádal Národní ústav pro zvládání katastrof Indického ministerstva vnitra. Tibetský duchovní vůdce, jeho svatost Dalajlama, udělil virtuální audienci tibetskému exilovému prezidentovi Siťongovi Pempovi Tšeringovi a 3 novým ministryním 16. ministerské rady. Během hodinového virtuálního setkání hovořil jeho svatost Dalajlama o důležitosti zachování tibetského jazyka a kultury a nutnosti vybudovat altruistickou společnost založenou na ctnostech, jako jsou soucítění a přívětivost. Siťong Pempa Tšering a ministryně školství, ministryně bezpečnosti a ministryně zahraničních věcí informovali jeho svatost Dalajlamu o svých portfoliích a hovořili o plánech do budoucna. Podle zpráv organizace Free Tibet propustili čínské úřady v srpnu letošního roku po 5 letech věznění tibetského mnicha z kláštera Tangor Sokcang v okrese Ngava v Tibetu, Gendina Tangpu, známého pod jménem Tapaka. Gendin byl zatčen a rok svévolně držen ve vazbě poté, co ozbrojená policie zaútočila 24. srpna 2015 na jeho klášter. Byl obviněn z podněcování k separatismu a předávání informací Tibeťanům žijícím v exilu v souvislosti s pokojnými protesty, které v roce 2015 pořádali tibetští nomádi proti zabírání půdy vládními úřady ve vesnici Kabarma v okrese Ngava v Tibetu. Po propuštění byl údajně hospitalizován kvůli špatnému zdravotnímu stavu. Podle informací listu Tibet Times, sídlícího v indické Dharamsale, nařídili čínské úřady násilnou demolici tibetské buddhistické školy v tradiční tibetské provincii Kham po falešných obviněních, že škola porušila zákon o využívání půdy. Škola, spadající pod klášter Ganden Rabten Namgyaling, byla 31. října po obdržení úředního příkazu násilně zdemolována. V minulosti čínské úřady vyloučily ze školy kolem 20 studentů se zdůvodněním, že nedosáhli požadovaného věku pro školní docházku. Škola poskytovala jak tradiční, tak moderní vzdělání pro 130 studentů, včetně výuky jazyků a gramatiky tibetštiny, čínštiny a angličtiny a buddhistické filozofie. Podle dostupných zdrojů uvalila čínská vláda přísný zákaz náboženských aktivit na všechny tibetské členy a funkcionáře komunistické strany v tibetském autonomním kraji Colo v tradiční provincii Amdo v Tibetu. Členové strany mají zakázáno vykonávat doma náboženské aktivity a byli nuceni zbavit se osobních buddhistických oltářů a svatyní. Trest za nedodržení příkazu zahrnuje propuštění ze státních funkcí a zbavení základních práv, včetně odepření státních příspěvků a dotací. Tibeťané žijící v Tibetu se údajně obávají uplatňování této politiky ve velkém měřítku. Dne 22. dubna 2021 zavedla čínská vláda kodex chování pro členy komunistické strany v tibetské autonomní oblasti, který členům strany zakazuje účastnit se jakékoliv náboženské činnosti ve veřejném i soukromém životě. Předseda ústřední tibetské správy, exilový prezident Siťong Pempa Tšering, založil během setkání s komunitou Tibeťanů žijících ve Švýcarsku a Lichtenštejnsku ve švýcarském Curychu novou iniciativu 16. rady ministrů s názvem Skupina pro dobrovolnou obhajobu zájmů Tibetu. Jejím cílem je podpořit stávající kampaně po celém světě vytvořením platformy, jejímž prostřednictvím může každý Tibeťan či Tibeťanka způsobem sobě vlastním přispět k řešení tibetské otázky. Ve svém projevu Siťong Pempa Tšering vyzval Tibeťany, aby se k iniciativě připojili a prohlásil: tibetská komunita v exilu prochází významnými společenskými a demografickými změnami. K dnešnímu dni jsou Tibeťané v exilu roztroušeni ve více než 25 zemích a v mnohých získali státní občanství. Navzdory výzvám, které takové změny představují, jim skutečnost, že jsou státními příslušníky nových zemí,
ovládají místní jazyk a rozumí systému státní správy, poskytuje jedinečnou příležitost aktivně se zapojit do úsilí k zajištění mezinárodní podpory pro Tibet. V indické Dharamsale se konalo první zasedání stálé strategické komise tibetské exilové vlády. Na třídenním setkání, kterému předsedal Siťong Pempa Tsering, se projednával program a cíle nové komise. Bylo to první zasedání, kterého se účastnili všichni členové a poradci. Nová stálá strategická komise byla zřízena po rozpuštění předchozí pracovní skupiny pro čínsko-tibetská jednání. Ústřední tibetská správa, čili tibetská exilová vláda, připomněla Mezinárodní den za odstranění násilí páchaného na ženách a dívkách. Siťong Pempa Tsering ve svém proslovu ke shromážděným prohlásil, že vláda považuje rozšíření genderově podmíněného násilí v tibetské komunitě za závažnou záležitost. Řekl, že vzhledem k tomu, že tato forma násilí se většinou odehrává za zavřenými dveřmi a nediskutuje se o ní otevřeně, je hodnocení míry násilí na základě pohlaví stále náročnější. Siťong rovněž zmínil, že je důležité utvářet náš způsob vnímání ostatních a respektovat všechna pohlaví jako rovnocenná, což nám pomůže eliminovat násilí na základě pohlaví. Na téma genderově podmíněného násilí na této akci vystoupili a přednášeli různí řečníci. Oddělení pro posílení postavení žen ústřední tibetské správy se zúčastnilo mezinárodní kampaně a připojilo se k 16 dnům aktivismu proti genderově podmíněnému násilí v období od 25. listopadu, Mezinárodního dne za odstranění násilí páchaného na ženách a dívkách, do 10. prosince, Dne lidských práv. Nejnovější studie o vlivu komunistické strany Číny a jejím působení v Itálii odhalila, že jednou z klíčových oblastí, na které se zaměřuje úsilí Pekingu o kooptování italských poslanců a politiků, je propagace Nového Tibetu. Český projekt Synopsis a italská organizace Globální výbor pro právní stát zveřejnili studii Konstruování konsenzu, vlivové organizace komunistické strany Číny a jejich působení v italském parlamentu a regionální politice. Studie poskytla přehled klíčových čínských aktérů, jimiž jsou oddělení mezinárodních vztahů Ústředního výboru komunistické strany Číny, Čínský lidový svaz pro přátelství s cizími zeměmi, Čínské sdružení pro propagaci mezinárodního obchodu a jednotky napojené na tzv. Jednotnou frontu ve spojení s tajnými službami. 3 případové studie ilustrují prorůstání čínského vlivu od komunální sféry až po nejvyšší politiku, což umožňuje neznalost a naivita na straně vlivných italských politiků. Studie ukazuje, že čínská strana vyhledává své spojky mezi spřátelenými politiky, lobbysty i dalšími místními prostředníky ve snaze využít demokratických institucí k prosazování vlastních zájmů. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuđeše.